startujících žen v tuto chvíli odstartovalo na svůj závod v rámci třetího dílu Country Cupu ročníku 2019. A jako prvá se startovým číslem 44 se vydává dvě prvé pravotočivé dotážky, následuje na 50 stupňová a na helikopterenu Nikola Tým Bukopa, ano, to jsou ty černé, téměř černé, s tím žlutý. Pěkný Ani, docvakni je, pojď, pojď, pojď. Oni jsou tam ale všichni, jako před, oni mají být za tím a jsou před tou páskou. No, ten zův trati zařvibovaný. Pojď Karličko, pěkně, pojď. Hop, krásný. Pojď Aňo, hezky, pojď, super je to. Pojď, Aňo, super. Pojď a zkus to, pojď. Pojď Terka, jdeme. Pojď, hezky, Aňo, pojď. Jedem, hezky, pojď. Hezky, jeď. Pojď za ní. Děti tam. Jsou naše. Aňo, Pojď, hezky.
Pojď, Aňo. Hezky, Anet, pojď, pojď. Pojď, Aňo, super, pojď, super, pojď, pojď, pojď. To je klasický povel. Pojď, dáme, pojď, krásný, To je fanku, ne? To je nejlepší fanku. Pojďme, jdeme, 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 na asfaltě s Jankou, jo? Až tři vteřiny za sebou. Janka, jedem, jedem, dojď si. Dem, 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 pojď, pojď, pojď. Thank you.
Na trávu, Ani, na trávu, pojď, pojď, pojď. Pojď, Áňo, jedeš do cíle, pojď, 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 pojď. Pojď, pojď, pojď. Poslední horizont, pojď si s ní. Pojď, jdeme, jdeme, jdeme. Pojď, poslední kopec, pojď, jdeme, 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 jdeme. Pojď, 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 pojď. Že o tom, co mluví, už neustále, že to je jedna z nejdeží ztratí. Hezky, Jany.